Dobrý den, den 81, 30. července, jsem zbalený, je 8 hodin, já vyrážím a dneska je plán jasný, přiblížit se co nejvíc křižovatce, která vede do Čestru, tak abych zítra, pokud možno dopoledne, tam byl, udělal si resupply, najedl se, vypral si hlavně. A uvidíme, jestli se stihnu ještě vrátit. Dá se tam když tak přespat v nějakém hostelu. Tak uvidím. Uvidím, radši bych se vrátil, ale vím, jak to většinou v tom městě všechno trvá, takže je možný, že pojedu až další den ráno. Tak jo, jdeme na to. Jo, dneska převýšení by mělo být o malinko menší než včera. Takže snad bych to mohl dát. Jde to rychleji, než jsem myslel. Tak, tamhle za stromem je auto a tak, tohle to je Little Cube Spring. Musel jsem k němu sejít půl kiláku a docela hodně dolů, protože tady už přestává být voda, jako byla předtím všude, takže jsem musel tím trochu přemýšlet. Musel jsem nabrat 3 litry. Tak, jdeme nahoru, jinak v komentech bylo, že tady viděli mládě medvídka, jak lezlo po stromě. Mládě mi nevadí, ale vadí mi jeho rodiče, respektive máma medvědí. Takže jsem nafiltroval a radši jdu.
Tady je to úplně strašidelný. Tady spát nebudu. Tak je 8:45. Já jsem se konečně zabydlel a najedl. A ještě jsem dorazila holčina a ještě přijde jeden kluk. Takže dneska bude klidný spánek. Nebudu se bát strašidel. Tak jo, dobrou noc. Jo, abych nezapomněl, denní svodka, takže 33 km a 1000 metrů stoupání. No, není to nic moc, ale šel jsem v podstatě pořád od 8 do 8 a s přestávkou na jídlo. Nevím, nějak to teďka neutíká. Takže zítra mě čeká půlka.